Děkuji. Děkuji vám. Nazdár, jsem zpátky. Mám pro tebe další našlapanou let's play ze hry Medieval. U mě na Kálu, na MedLab TV. Já jsem Milos a chtěl bych ti ukázat, co jsem naposled získal. Získal jsem tenhle ten nádherný štít, který je zlatý. Má 400 života. A prostě podle mě se ho budu dokupovat tady u tele toho Vocasa, u toho chrliče. Uděláme si takovou menší prezentaci toho, co už máme. Takže dámy a pánové, tady Daneček z mrtvých vstalý kostliveček, který to pěkně posral v bitvě proti Zarokovi, dostal druhou šanci a jako první dostal do vinku tenhle ten mečík, který je moc pěkný, ale je úplně k hovnu. Potom dostal o trošku lepší mečík, který je hodně libovej a dají se do něj dokoupit, že se dá jako začarovat, že je prostě začarovaný, něco jak Excalibur, umí se takhle nabít, bude brutálně a šlehnout okolo sebe, je to moc příjemná činnost. Pak máme palici, což je vlastně i zároveň i jakoby zápalná tato pohodeň, nebo jak se mu říká. Další máme kladivo, kladivo je opravdu velice krásné, je to kladivo bratrance Thora z Avengers, jo, takovýhle to dělá Big Bada Boom, když to na tohle tu je. Jo, pak tady máme sekeru, sekera je opravdu velice krásná, dvousečná a dokonce ji můžete vrhat, což je naprosto nádherný boomerangoidní efektoid. Tak, dále tu máme vrhací nože, ty jsou trapný kuše, to má hodně prostě šípů. Dostali jsme teďka dlouhý luk, který je opravdu velice, ale velice krásný. Ano, dá se s ním nádherně takto střílet a dokonce, ne, dokonce se dá i takhle nabít. Jo, to bylo nádherný. No a jako poslední věc máme oštěpy, ty jsem vyplejtoval na ty dvě pindy. Já se tady teďka doplním, ano, jak jsem říkal, zlatý štít se tady bude dokupovat. Očarovat meč za kilo, no už nemám moc peněz, ty vole, to si radši koupím oštěpy. Ty vole, za 220, jo. Za 200 zlatých 20 oštěpů. No nic, jdeme se vydat dál v příběhu tady tý krásný remasterovaný verze Medievalu, která je asi tak 25 let stará. Tak, naposled jsme teda seřezali ty dvě potvory a teď se nám otevřel, ježiš, úplně zbrusnovej, nádherný. Tady, co to je? To je nějaký přístaviště nebo co? A jinam jít nemůžu. Tůně starých mrtvých. To bude ale hezký, na to se moc těším. Na to se moc a moc těším. Tůně starých mrtvých. Bitva o Galloware je už dávno pryč, ale armáda nemrtvých stále pochoduje těmito bahnitými rovinami. Pokus se nezakopnout o vlastní hrob. Tady jsem někde já pohřbenej? Nebo tady mě zabili? Tady jsem umřel. Ty vole, tady ten Daneček umřel tenkrát. Hele. Ježiš, oni vstávají z mrtvých. To by měly být kámoši, ne? Takže na vás si vemu začarovaný meč a ano, dlouhý luk. Severu silováky tady, tyhle hnusný skroucený vrby. Co mi řekneš? Chlad a tma a zápach smrti. Vzpomínáme si na to, že se tu kdysi svedla bitva mezi silami dobra a temnými šiky Zarokovými. Teď jsou bažiny plné neklidných mrtvých. To je krásný. Děkuju za info. Tak je trošku uklidníme naším mečem přímo do análu. Zbraně jsou proti těžkému pancíři rytířů k ničemu. Nenech se jimi vytlačit do bažiny. To bahno už pryč nedostaneš. Oh. Takže na tyhle ty dementy nemám zbraně a musím před nimi zdrhat. Výborný. A nesmím je natlačit do vody. Jo, tak teda slyším. Ježiš, co je... No dobře, no, tak se přiznávám, trošku jsem to podcenil, hlavně mě překvapilo tohleto. No, tak ty jsou jasný, ježiš, to jsou tlustoprdi. Mně bylo jasný, že to chapadlo asi půjde to.
Takže ta další bosík, vole, nějaká svině, jak, vole, v Zaklínačovi. Ve dvojce. Co je tohle zase? Zdravíčko, cizinči. Čau. Jsem převozník. Jsi převozník, že jo? Jsem to právě já, kdo vozí ztracené duše na jejich poslední cestě do země mrtvých. No to je neviděli ten. Jsme se už někdy. Sire Danieli Fortescue. Kurva, teď se napomněl. Snadne i vy. Se jmenuje převozník. Díky tomu, jak se za rok do všeho plete, mám tady nepotřebně ztracených duší, které se probudily z věčného spánku. Jestli mi pomůžete sehnat dohromady 8 ztracených duší a přivést je sem k lodi, vyhodím vás u potopeného města Meloukat. Ty seš ale kámoš. Dobře. Ty jeden... Jedna mýtická postava, na kterou si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. Určitě jste teďka všichni hrozně chytrý a přesně víte, ale já to prostě zapomněl. Takže teďka musíme tady toho týpka nějak oběhnout. Aha. Oh. Ah. Tak to ne, tohle nebudeš tady dělat, ty chapadlo. Ty vole, a oni... Jdi do prdele. Nechci. Hele, proč? Tady jsou ty pochodně. Co to, proč, co to je? Ne, ale počkej. Co tohle? Zapal se. Ha, jako to od to ne. Od pink ne. Tamhle nějaká zlatá přilba, ty vole, co to kurva je? Nic, mu se radši zase ten svůj mečík, i když počkej, tohle bude lepší. To po ní můžu i házet, hele. Tady nic nedělá. No tak nic, dáme za červený meč. Ty vole, hele. Hele, oni jak tady běhají v tom... No tak to si děláš srandu. Tak to je malá, ty vole, bitva, ty vole, středozem tady. Hej. Ty vole, to si dělají fakt prdel. Hej, ty vole, to nejsou úplně jednoduchý týpci. Tak jo, to je moc pěkný, fakt. Oha, heleme se, na co jsme přišli. Jo, já můžu... Ty vole, ještě že mám ten luk už. Seš prdeli, tlusto brde. Spadneš, ti říkám, spadneš. Jo. Ježíš, to je šikana, to se mi líbí. No, nerad bych sám ale skončil, vole. Bažině. Tamhle doplňovačka. Se zdravím, to zatím ještě nejde tak hrozný. Ale proč tady všude hořej? Proč tady všude hořej? Vole, ty pochodně. To úplně svádí k tomu, aby to člověk jakoby se o to něco zapaloval, že jo? A ale další je dole, další tlustoprt je dole. Ty vole, to je ozdravovací, vole, kůra tady pro tlustochy. Se mnou. Já jsem takový fitness trenér tady v tomhle kole. Aha, něco jak Biggie. Vole, tak ten mi dal. Tyba, ty nejsou vůbec lehký, tyhle debilové. Abych docela rád trefil, ale... Jak to bylo? Abych akorát docela trefil... Tohle. Hahaha, tohle bylo skvělý, ty vole, jo! No, topí se, chceš podat ručičku? Hehe, zapomeň. Hele. Ježíš, to jsou ty duše, ty vole, to jsou ty duše, ti říkám. Hele, runa. Hele. Zapomeň, ty vole, na to, že tady, vole, je nějaký Milos někde. Ty vole, to jsou fakt hodně BDS, kurvy syni. Hele, říkám ti, vyser se na mě. Jo, dobrý. Tak tady toho tlusťocha by to chtělo schodit.
Jo, to mám radost. Hele, tady kalich hnedka. Dobrý. Tak zmapujeme trošku terén. Hele, první duše. 7 z duší zbývá. Jo, doplníme si i zdraví, to je jasný. Fakt nejde zapalovat ten šíp, když to nějak říkal, že to nějak umí, ne? Že umí dělat zápalný. Pochybuju, že to jak ten šíp nabije, že to je zápalný šíp. V ten moment. Hala, ten se utopí. Ty vole, z toho mám takovou radost, jak člověk jako cítí beznaděj, když něco nemůže, vole, zabít, ale pak zjistí, že to můžeš, vole, schodit normálně takhle, tak ty ježíš, to je krása. Hele, ale tady mám trošku respekt z tohohle. To úplně není asi jako, ty vole. To jako přeskočím, jo. To si děláš srandu, to nemůžu přeskočit. No, musím se takhle rozeběhnout asi. Obětuju na to jeden život. No, ale já to musím udělat. Mám ještě jednu to doplňovačku, počkej. Tamhle si, tebe si dáme nějaký drogy. Nějaký zelený tady dýmy, nainhalujeme. No, uděláme si... No, možná to budu muset jít dvakrát, no, tak nebylo by to poprvé ani naposled tady v té hře, že jo? Tak jako jde o hovno, aspoň si to člověk zjistí, ale... sedu možná na ty prachy, to je risk. Ale určitě chci... teď bych jim třeba mohl skákat po hlavách, když se ho tam, vole, loupnul do toho, skočil na hlavu. Ne, jakože chci říct, že to, že rozhodně zariskuju kvůli... kvůli... tý helmě, že jo, kvůli tý duši, to potřebuji udělat, Ty vole, ale jako tady takhle z úhlu sem skočit. Nebude to jednodušší, vole, tady z té druhé strany, no nebude. Ty vole, tak to není vůbec sranda. Ale zkusím maximálně 2 pokusy. A teď jsem přišel jenom o půlku zdraví. Že to zkusím jednou. No. Ty vás zpátky to nedá, frér. Ty vole. Ne! Můžu ještě jednou selhat. Jo. Tohle jsem udělal zbytečně, ty vole, do prdele. No nic, tak máme, vole, jednu lahvičku a celý zdraví, tak zas tak špatný to není, no. Ale doufám, že tam nebude víc tady těch, vole, challenge hopsacích, protože tady jako člověk fakt snadno zemře, hrozně jednoduše. Aha, taky, ale hrozně jednoduše schodí tlusto brda, dobažený člověk tady. No tak pojď. Pojď si. Ty vole, vidíš to? No hop, vyskoč. Dostaneš hnedka jednu nahulenou. Ty vole, ale ono mu to prostě neto. On mi jakoby prorazí hlavně i to, no, ten... Ah! Co dělám, ty vole? Do prdele. Tak tohle se nepovedlo. A máme tu napínavý moment. Kdy... jsem totálně v prdeli a nemám zdraví. Tamhle tři prdele nějakých debilů. Jo! Tak to bylo dobrý, ty vole, tohle bylo skvělý. Hej, tamhle ještě jedna helma. Tamhle zdravíčko, tam je víc zdravíček, ty vole, tak teď se ukáže. Tak tady je to asi nejkratší přeskok. Jo, to zvládnu. Ne, ono mi to neudělalo, ty vole. Přísahám bohu, že jsem použil ten zrychlený běh a ono ho to neudělalo. Takže naposledy bohužel teda to úplně nevyšlo, každopádně teďka to snad přehopsám, mám ještě mnohem víc zdraví, protože si to strašně dávám. Škoda, že se mi to nepodařilo takhle na ten první run, každopádně tohle jsem si pro vás ušetřil ještě jednou, protože to prostě musíte vidět znova.
Doufám, že se mi to zase podaří tady, vole, odexplodovat jako předtím. No, zkusíme na to něco míň drtivýho. Co? Ho, řetězová reakce jako hovado. Ty vole, tohle neomrzí, tohle je fakt topový. No nic, tak si zase vezmeme mečík. A k mečíku si vezmeme, ty vole, šípy jako docházejí, ale vezmeme se. Miluju ten šíp a luk. Luk se šípama. No, takže teďka znova tady ta věcička, no tak snad to dopadne tentokrát. Ja, ho. Na pána. Aha, tady máme lavičku, ale tu zatím nepotřebujeme. A nic jiného tu nemáme. Teď by to chtělo tady toho pána schodit do bažiny. Ha. Ty vole, teď jsem se bál normálně zase. Ale 56% teprve, jo. Ty vole, to už jsem jich tady vyknedl, ty vole, fakt rance. Co je tamhle to? Tam se dostanu jako kudy? Já pak budu umět chodit po vodě nebo co, do prdele? No, hodí tam. Tak. Dobře, tady jsme ještě nebyli. Co tu máme, dva trakaře? Jak vole z toho? O... Z Kolosea. Hele. Ještě sebráno, dvě zbývají. A hele, velký fajty. Tak pojďte kluci, já se vás nebojím. Hele, on vždycky hodí sekeru, hodí po druhý a pak dostane přes píču. Pak se za chvilku zazbráním. Počkej, nebyli tady tři náhodou? Kam šli tvoji bráchové? O, tady, hele, no pojď. Ha, ty jsi naiva. Ha, se vždycky rozletí do všech stran. Ještě někdo? Tak jdeme. Ah, jo, krásný, našel si lahvičku energie, ale k čemu mi to kurva je? Když vole, jsem plnej, proč mi radši nedáte čtvrtou? Hele, získal jsem čtvrtou, no tak to je prdel, to mě nenapadlo. Jo, mám tři prdele lahviček, to je výborný. Všechny jsem je sebral, co když je budu potřebovat. No nic, jdeme dál, tady bude určitě nějaký monstrum, doufám, že tady bude nějaký monstrum. Třeba ta chobotnice, jo, hele, ono to jede, uj, ja. Ty vole. Drak? Jakože... Oh, no tak to ne. To je dračí bitva. Co ty velký tlustoprdi tady dělají? Tady je vole z masakruju. Vůbec žádný respekt, pak si povodím ty tlustochy. Jako prvního sejmem tohle. Jo, pak sejmem hned jeho bráchu, pak jeho hloupou sestřenici v převleku za chlapa. Jo. A jeho teplýho souseda. Hele, a... Už nevím, prostě všichni cípnou. Tak kluci, ale už to zabalte. Já jdu na vás přímá. Jsem zbytečně takovýto zjištění, když si uvědomíte, že jste zbytečně plejtovali šípy a že to jde i tak, že do něj vrazíte štítem, anebo když do něj sekáte. Tak tohle mělo styl, tohle bylo dobrý. Už se mi to otevřelo a získal jsem tady něco. Já chci, hele, nemůžu tady tomu trakovi dát, vole, tohle? Ne, ale určitě to budu potom potřebovat. No, zdravíčko doplníme, takže jo. Chtěl by to si doplnit. Vole, tohleto. A co jsem tady kurva získal, co? Jo, že už mám 8 těch, mám jich 8? 87% pro. Hele, fajty. Tyhle ty tady fakt měli zůstat. Hele, co to tady lítá, ty vole, za... Green Lanterna, ty vole, to je kouzelný, hele, zapomeň, ty vole, já myslím, že to je bůh a ono to fakt lítá, hej, to ne, na tebe si vemu voštěp. Ha, ty vole, to si musím přečíst, zkusím, jak jdou voštěpy tady na ty blby, a hele, už mám kalich, a to se mi daří, já se nechci vytahovat, ale kurva, daří se mi, tak,
nepřátelé, běžní nepřátelé, byl to běžní nepřítel, strašáci, farmáři, obilí, zabijáci, dýně, hovna, šílený hlavou mě, dračí do puchy, do té rostliny, mravenci, chapadla, chapadla! Citlivá makadla, ochránce bažin, který údajně žije hluboko pod vodní hladinou, no tak to je jasný, že jo. Ačkoliv je příliš bojácný na to, aby nad hladinou předvedl své mnohé obličeje, rád zůstává v kontaktu, občas v příliš těsném kontaktu. Tak, koho tu máme dále? Gulové. Tyhle chlíplí zbabělci, kdy si utekli z bojiště, až jsou k němu nyní připoutaní, aby celou věčnost znovu a znovu prožívali chvíle svého největšího ponížení. A věčnost je vážně dlouhá doba, smůla. Smrt prostě není jenom samá zábava. OK. Takže to jsou gulové, jo. Ty vole, to vypadá, Fred, vypadá jak se Spidermana, ty vole. Ten gul. Hele, hele. Haha, dej si. Na, tady máš, to je ode mě. Tak už potřebuji jenom jednu helmu. Aha. A kde ta poslední helmička je? Tady jsem jí... Já se tam radši podívám, až se nemusím tohleto. Třeba bych jsem schopný to přehlídnout, jo? Aha, znáte mě. Znáte mě, já jsem blázen. Já to klidně přehlídnu, vůbec si ničeho nevšimnu. Tak ale jako jednu jsem tu sebral, to vím. No, tak dobrý, jsem frajer. Musím se pochválit, jo? Potřebuji kalich a hlavu, helmu teda a jsme OK. Jsme v Oakleyi, prcinko. V cajku. Tak jsem to zařek. Ono se to totiž, vole, nechce tomu skočit po tom rozeběhu. Ježíš, tohle to je tak na hovno. Okej, okay, hele, tamhle je ta helma, ježišmarja, no ale je tady taky, tenhle debil, jdi do prdele, jsi mrtvej, kámo, říkám ti to dopředu. Počkej, ty vole, no, měl bych si zjít, vole, Lukaši, protože, teda takhle. Helmičko, tralala, mám jí 8 přilep, jo! Můžu odplout, to je skvělý. Ale tady je nějaká druhá. Tady je ta vybuchující, ne? Hele. Chyba, ty se myslíš, že Fred spadne. Jasně, že si vemu stříbrný štít, abych si neničil, vole, ten zlatej. To dá rozum, když ho mám 200 pade, ty vole. Kalich je tamhle. Ještě škoda, že tu zůstala tady ta jedna. No, radši to nechám, nebo si něco posere. To je úplně jasný. A jdu. Zmizely, vole, tady mosty. No, dobrý. Vemem kalich a jdem do píče, odtěl to. Odejbat se, odtěl to. Potřebujem. Žádný velký pekla tady po mně nejdou. Čekal bych tu chobotnici, ale jako nic, tak to bude asi někde příště. Tady to můžu takhle přelíst? Ty vole, no jako, neriskuju, ani omylem neriskuju. Hezky na jistotku. Ja, to je ončo. Takhle to mám rád, takhle to mám Milo se krát. Haha, jo. Ústek, prcám úsek. Jdem riskovat. Jsme otrlí, jsme frajerský otrlí válečníci. S kostňákem, pěkně. Jo. A jdem za tím převozníkem. Furt jsem se nespomněl, jak se jmenuje. Vzpomenu se na to, až to vypnu, to je úplně jasný. Otevřít inventář. Na, kámo, tady máš helmy. Po všech těch špinavých, nemrtvých, je pro změnu příjemné potkat Vladu Kostru. Vladu Kostru. A jedeme. Teď jsem to měl na jazyku úplně. Převozníky. Sní hrdinu. Zase nějaká zbraň. Jo.
No, měl bych si nakoupit, ale taky ještě předtím. Provezlatý štít, aspoň jednou provezlatý štít. Bych jel a dokoupit si nějaký šípy. A oštěpy. Mám 3 kila, výborně. Chce to nacházet víc peněz! Takže, co zbývá? Ten poslední meč, tenhle? Jakože for real? Ne jo, tak co teda? Hele, znova tenhle jo. Znova tenhle? Mám tu něco, co vám mohu předat. Že to budou jenom prachy. Ale nemám ponětí, co to je. Chcete si trochu zariskovat? No dělej, dávej. Dlouhý luk, cože? Dlouhý luk plamenů. Dlouhý luk a dlouhý luk plamenů? What? Co to jako... Hohohoho! Takže takhle to funguje s tím ohněm. Rozumím. Takže oni mi ty zbraně budou ještě jako tunit? Nebo o co dá? Každopádně je tady celkem slušnej mejdán už, s těma kalechama. Jsou plný vodky a za chvilku přijdou šlapky a tanečnice. Takže se s vámi musím rozloučit. Každopádně díky, že jste koukali na tohle videjko se mnou Smilesem. Doufám, že vás to trošku bavilo. Já jsem si to užil neskutečně. Jednou jsem teda umřel, nicméně už to začíná trošku mít úroveň, si myslím, a dostal jsem se do té hratelnosti ještě aby ne, když už se blíží konec, jo. Každopádně díky moc ještě jednou, že jste na to koukali. Kanál MadLab TV je vám zavázený a vděčný. Hoďte mi tam like nebo nějaký komentář, něčeho, čokoliv, prosím. A mějte se báječně. Vidíme se už velice brzy u dalšího videa. Se mnou Smilesem. Čau.